Ahoj, jmenuji se Kuba a jsme tu s dalším dílem Space Engineers, je tu se mnou Daniel, jako vždy. Ahoj. A dneska se podíváme na konečně dostavbu naší rodiny, aspoň začátek té stavby, teda my jsme začali, ale babrali se s tím docela dlouho, že jo? Bylo to celkem na čas, no. Dá se říct, že to nebylo úplně krátký. A tak naše loď už je docela funkční, chybí jenom jedna polovička. Jo, já jsem s tím celkem spokojený. Musím říct, že je funkčnější než ten Atlas, ale Atlas je taková srdcovka, to je... Prostě Mark jednička našeho těžícího. Já bych chtěl ho pokřít a ta se fakt nosně má starý. Já jsem si říkal, že něco takového řekneš. Já jsem si přesně nemyslel, že něco takového vymyslíš. No, když dáme kopii, nějakou malou. Ne, to, já jsem si chtěl srandu samozřejmě. Já bych ho teď chtěl mít furt, já bych ho chtěl nějak připevnit k té lodi a mít ho furt tady. Atlas teda furt trpí tím zraněním, že chybí kus ruky, což je tady. Protože jak měl... Teď nevím, jak se to stalo vlastně, myslím, že měl nějak vysoký výkon a že jsme ťukli s ním. My jsme s tím ťukli, nebo jsme zkoušeli nějak přes ty... Jo, my jsme zkoušeli to dělat přes ty... přes tu hydrauliku přeci. Jo, no, ono to pořád je, ale to pak ještě nějak poupravíme. Hlavně to je taková banka na díle zatím, no, pokud to nějak nedopadne. A teď přes... vypnu. Ne, já jsem vypnul na světlo. Jo, to už tady není potřeba, že jo? No, za první není potřeba, za druhý je to žrout FPS, tak... Jasně, first person shooter. Ne. Já nevím, frame per second. Takže, dneska se pustíme do takového dokončení tady toho těžícího cosi, ještě to nemá jméno. Může se to jmenovat těžící cosi, to je jako odměný název. Bude to, počkej, L, ty řešil mi si, El Tortuga, chci říct El Tortura, ale to není úplně ono. I když s tou rukou, co tam má s tou svářecí, by se docela dalo dělat věci, ale... No, s tím by se ta tortura dělala docela slušně, ale dáme El Tortuga, to je želva španělsky, aspoň myslím, jestli to jsou nějaký španělštináři, tak to můžete opravit. Já mám pocit, že to je želva. Tortura je samozřejmě mučit, to je slovo. Můžete se to třeba odvodit od anglického slovíčka torture, že jo, tortura. Super. Začneme krájet. Tak kraj. Co tady můžu ukrajit já? Jinak můžete slyšet, tady rádio mám puštěný, je to herní hudba. Já doufám, že nám to YouTube, že to YouTube nebude vadit. Máš puštěný rádio? Ne, jako rádio, jako herní hudbu, víš. Mimochodem, ty obleky fungují skvěle, tady ty koukám, oni byly trošku zabugovaný předtím, co jsem se všiml. Jo, dobře. A co tam bylo za problém? Nevím, nějak nefungovaly ty skiny na nich nebo co to. Jo, super, no už fungují. No právě, to je důležitý. No potřeba, abys mi pomohl teda odkryt tady tu stranu, aby vypadala jako ta druhá naproti. Takže až k tomu motoru dovedu to všechno odříznout. Nevím, jestli se úplně rozumíme, ale prostě budu řezat. A ty mi řekneš, jakmile to bude špatný, tak se zastavím. No comprende, señor. A ne comprende. Ay caramba. To je Asakra, tuším, ale nejsem si jistý. No, je to Asakra, no. Jo? Říká to furt Bart. A například, že ve Španělsku mají několik jakoby, druhů v ozovkách té španělštiny. Právě to je to, že vodka je jako jiný, že jo? To. No tak ve Španělsku máš třeba katalánce, že jo? Tam je trošku jiná španělština, než třeba v hlavním městě španělská. Ještě jsi nový katatonce, to. No. Tak. Tam já jsi... se ani, víš, já se ani nepodíval, jestli nám přinesl, jsem udělal nějaký update, nebo tak. Já jsem se taky nedíval, ale můžu se taky podívat a pak mám říct. Máme tady nové možnosti teda, já to rovnou řeknu teďka. Povedej. Můžeme si zapnout ve světě rotování slunce, takže to slunce se bude hejbat. Super, krát mi bylo, že máš skybox, takže tady není. No, dá se permanentně vypnout jetpack v tom světě, kdyby to dělal. A proč? Teď to je jediná možnost, jak se hejbat. Přesně tak. A nový nastavení je tady, že se můžeš spawnovat bez nástrojů, když jakože zemřeš a oživíš se znova. Jo, jo. A... Projektory teďka, když projektuješ nějaký ten, že, ten náčrt tý lodi, nějaký ten plán, tak můžou zdědit vlastně vlastnictví z toho projektoru, čili když ti patří ten projektor a ty tam něco na tom vyskenuješ, nebo promítneš, tak to bude mít tvoje vlastnictví. Dřív to bylo neutralizovaný, takže ti to mohl někdo štípnout, když jsi hrál na větších multiplayerových serverech. Jo, to rozumím. To je dobrý, ale to se mi líbí. To asi tak jediná dobrá feature teďka toho. A nebo taky, že jo, se s tím dalo trolit, že ty jsi to stavil tu loď a jak už neměl žádný vlastnictví, tak každý mohl přijít a vrtat do toho. Bojte, nebo ti prostě ukrad. Ty jsi dostavil, sednu se do toho a bye bye, thanks. Jinak to sice není zmíněný v tom patchi, ale co jsem tak zaslech v komunitě, na Steamu teda konkrétně, tak ano. Je tady spousta nových designů těch lodí, těch AI, co tady vítá. Jo, to se říkalo teďka nějak, jak jsme se tady bavili kolem, tak že to tam je nový, jo.
No, no, tady je spousta novýho teďka. A jinak ve světě samozřejmě to už je dlouho, co vyšel ten Exploration Update. Ale ve světě jsou různý jakoby vraky a různý opuštění stanice a tak, jenže já jsem na žádnou životě nenarazil. Já taky ne, v životě jsem žádnou neviděl. Že ono asi moc nepomá to, že se většinou nahneme z místa. No, jasně. Tak ono, jestli to děláme tady to velkou červenou nějakým normálním způsobem, což dneska bude taky další plán, pokud to nějak stěneme. Jsem přemýšlel, že bychom jich přejmenovali na červený a trpaslíka. Jo, no, takový trpaslík, no. Nebo třeba tak, jestli, aby to nebyl copyright, třeba červený gnom, nebo něco takového. Jo, no troll. Troll, červený troll. Dáš mu dopředu nějaký jehlany a vždycky, když potká, tak to taky napíchne. Tě. To bylo dobrý náhodou to, to byl takový divočák, rozumíme. No. Nicméně, to je právě docela funkční tady ta sekce. Já nevím, jestli jsou... Pěkně. Já mám docela takový protestující stav tady, co se týče toho motoru, protože mi přijde, že není k ničemu připojený, samozřejmě, že není. Tak stalo se to ty, že jo? To není pravda. A jsme opět viděl, tak to, co jsem viděl, tak jsi to stavil ty, to hodil jsi to na mě. To. A nebo tak. Ale myslím, že by bylo spíš lidi věřit to, že jsi to stavil prostě jenom ty a ty jsi to zase no, zkazil. No ne, já jsem to zkazil tím, že jsem to předělal celý teďka, že jo? Ona ta loď nebyla stavěna na to, že to budu stavit takhle, takže. Jo. Nicméně to opravíme, já tam dám trubku ze spoda, co se napojí na ten generátor nějak. Nějak se to vyřeší. Takže bych... Jo. Tak, podej. No, nejenom, že bych chtěl dát dohromady ten kontejner tady. Jo, to by šlo. To víš, že by to šlo. Tak já ti tam hodím aspoň ty pláty. To je super. Víš, aspoň k ničemu si užitečný tady. Veď. Když už k ničemu, tak aspoň k ničemu. Právě. Nemě přijde, že ti tady nedávám dost prostoru, co se to stavění a tak. Tak bych potom chtěl, aby si to celou tu loď dostavil vlastně to. A já zatím půjdu tady do vesmírného baru to. Dobrně. Mimochodem, když už teda jste si pustil tady to video, a je to teďka ještě na začátku, což je asi 7 minut, aby to teďka mělo být, tak teď mě to zrovna napadlo, nic se na to Kuby neptal, ale já věřím, že bude pravda. Tak bychom mohli dostat novou sérii, vesmírnou sérii, tady k tomu společně jako Big Space Engineers. Nějak by to neovlivnilo vydávání Space Engineers, takže se nemusíte bát, že bychom vydávání. Ty chceš rozdět z další série, ani se s mě nezeptal. Nezeptal. Ale tak. Bylo by to, až by to vycházelo třeba jenom jednou za 2 týdny a šlo by o Evochron Mercenary. To byla skvělá hra ta. Akorát je... obsahově omezená bych řekl, ale dobrá jinak. Tak. Obsahově je trošku omezená, ale myslím, že právě kdyby to vycházelo jenom jednou za čas, tak by to celkem vyfiltrovalo ten problém s málo obsahu. Určitě. Je to... Čekaj, já potřebuji... Tam bylo display, ne? Nebo sklo? To já se teďka opravím mimo. Většinou... No, na co? Jo dobrý. No, ale to je prostě dobrý, je to display. Okay. Nic v pořádku. No je to, je to něco jako Space Engineers, akorát tam nestají ty loď, ale je to ve vesmíru taky hodně, no vlastně jenom, no je skoro spíš, jenom. Blíž, no vlastně já bych řekl, že je to blíž vesmírnému simu, ale není to úplně simulátor. Není, ale jsou tam taky trošku prvky toho simulátoru a můžete navštěvovat planety, můžete na nich třeba těžit a obchodovat a takový. Jsou tam i červí díry a to jsou úplně super, to je strašná sranda s nima. Teda, když jo vlastně, no když tě nerozmišlíjou, že jo. No. Takže pokud byste chtěli, tak bychom stále natočili nějaký videjko a... Můžete se na to zase dívat. Je to indie hra, není to žádná Ačková hra, takže... To dělá jeden člověk, myslím, že se napomíná. Jeden člověk to dělá, no. Teda aspoň ještě před půl rokem, co jsem se na to díval, tak to dělá jeden člověk, nevím, jestli teďka. No, nebo hodně lidí k tomu přičichná, řeknou se osaknou, dělá velký vesmírný sim. Nope, outage. No, tak on je lepší nějaký takovýhle menší vesmírný sim, než třeba takovej Star Citizen, který no, řekl teďka, že vlastně ty akční moduly, to střílení nebude mít vlastně. Že nebude nikdo. Vlastně, no za dlouho nebude ještě to. No, přitom se prosil tím, že když si to předobjednáš, tak to budeš mít co nejdřív vlastně a takový. Jako, chápu třeba, že to bylo mít dřív, než ty obyčejný pezenti, co se to koupí v pozorkách, jo, já tam nevyslím to nějak špatně, ale jakože to tak rozdělit na ty, co si koupili Alfu a na ty, co si koupili obyčejnou hru. Tak chápu, že to mluví dřív, ale přece jen jako poslovem dřív by se představil třeba jak už je teďka už, a ne za rok. Můžeš mi tady pomoct, mimochodem? Já vím, že tam máš takový špíl svůj tam, ale bych docela potřeboval pomoc. No, to bylo jako moje. Ale jako je to pravda, s tím souhlasím to, protože oni si to slíbili a mně přijde, že se ukousli trošku větší šousto, než budou schopni dát dohromady. Šousto, jo. Sousto jsem řekl. Já jsem dělal šousto. Tak to je něco jedna věc, co slyšíš, co řeknu. Oficiálně byl to jedno díl, teďka kvalifikován na 18+. 18+ pouze, takže... tak. Nicméně, potřeba bych dohromady dát ten monter.
Jo. Pamotel, svařeč, řezač. Dobře. Mytelník. Co potřebuješ? Potřebuju začít teda... Jaký suroviny potřebuješ? Ocelový pláty 12. Jo, takže to si takhle diktuješ, jo? Tak paráda, tak moment. Co jsi myslel, že budu dělat, to jo? Já ani nevím. Na co pláty? 12. Nejsou. Jsou. Nebo jsi nezbal, ne, jsou. Dej AA v tom filtru. AA. AA. Nejsou. Ani jeden. Jsou. Ani jsou. Jeden. Jsou, tam jich bylo 111. No, tak už nejsou. A nebo jsi stopej. Já se zaručuju za to, že to tady nejsou. Opravdu. Mm-hmm. Nic je schnělého v tomto království. Ty. Děkuji za kompliment. Tak ty jsi Altman, tak, takový plísňák náš. To dík to. Jako jsou plísňy Sýrie, to je takový plísňák tady. Ale ty jsou výborný. No. Jsou skvělý, ale smrdí. Takže tím jsem vlastně teďka řekl, že co smrdí je dobrý. Ale... No. Ne úplně, vždycky se mi to potvrdilo, ale dost často jo. No vidíš. Třeba ryby, že jo, ty taky smrdí. Právě to, nějaký lidi to vůbec nedovedou vystát. To, no. Hobby taky celkem smrdí a jsou dobrý. Serečky taky smrdí a jsou dobrý. Serečky jsou výborný. Takhle mě chutná úplně všechno, jo, takže mě to problém, kdyby to vonila, nevím, kdyby to smrděla, tak na to s ním. Ty jsi gurmán gurmánu, ty jíš, to se jen ostatní gurmáni nejde. Já jsem vděčný strávník, u mě když člověk něco uvaří, tak já to s ním. Všechno. I s tajířem. To by vysvětlovalo ten nedostatek talířů v poslední době. Přesně tak, to by se to přece tady rozpadá ta loď celá, pomalu, z té ukusu. No, právě, ty sníš to, ty jsi takový termit, ale na lodě. No. Nicméně mám základní suroviny na to, asi umřu, mám energie 18, ale to je dobrý to. Jseš v kopitu, ne? Nebo nejseš? Ne. Tak běž. Nicméně můžeš tam dát ten zbytek zatím, potřebuju malý ocelový trubice, velkou ocelovou trubici, motory a počítače do toho ještě dát. Počkej, teď jsem řezal, tak doufám, že jsi byl slyšet přes tu hru. Brm, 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 brm. Já se omlouvám, jestli Kuba není moc slyšet, já se to budu pokusit to v produkci co nejvíc to vyladit samozřejmě. On Kuba to neumí mluvit. Ne, ale já jsem trošku, jak to říct. Je to nahlas moc? No já jsem trošku zvyšel zvuk hry, tak abyste se užili taky tady to pískání a vrtání a řezání. To je fakt úžasný. I když musím říct na jednu stranu, že je to úžasný. To je moje super zvuky, to je parádní, mi se hrozně líbí. A ono to oživí hodně to hru, to hlavně když potom grinduješ půl hodiny to svojí stanice a jediný co slyšíš je půl hodiny v kuse, to je. No jasně. Skvělej prožitek to. Nicméně, potřebuji malý ocelový trubice, velký ocelový trubice, počítače do toho. Malý ocelový trubice, velký trubice. Trubice všeho druhu a počítače. Přesně tak, nespleť si malý ocelový trubice s nosníkem, oni vypadají úplně stejně totiž. Já jsem se všim, to je troll totiž. Malý trubky a velký trubky a display? Ne, nepotřebuji. Většinou nepotřebuji vnitřní plát. A ne, nepotřebuji. Počítač tě tam hodím. Už ten zbytek mám, já nepotřebuji. Mřížku. Já už to nepotřebuji. Sklo. Tak, kam to třebaš? Do toho řezače. Počkej, ty jsi mi uložil svět, zase Kasimiro. Prokoukám, mě se taky uložil svět, dobrý, už to běží. Já ještě furt ne. Pravděpodobně teďka vidíte na obrazovce to, že se to chvilku rozmrzne. A už se to rozmrzlo. Tak. No, výborně. Máš ty vnitřní pláty, mimochodem, už je zase potřebuji. Mám? Kam? To je asi skvělý. Můžeš sem dát malou ocelovou trubici, co to melu. Já potřebuji motor. Máš motor? Motor? Jo, no. Tak ho tam bodni, co máš. Nemám motor, ale přinesu motor. A co hrát tady dozadu? Já potřebuji malý transportéry a napoj to s tím na ten střední kontejner, to je. Z toho, jakoby z toho reaktoru, ze zvodu. Jo, to trošku... To vymyslíš. Velký sousto, ne, na mě. A prosím tě. Dřív nebo později to musíš udělat, to je. No, to rozhodně. No, vidíš. Malý, jo. Malý. Máš to rád malý. Záleží co? To já nevím. No vidíš. Bůh ví co? Ten to nevíte. Já to nevím. No vidíš. Nebeď nejsem Bůh. Nebo se. To je dost možný. A nebo si a jenom nám lžeš. To. Takže, kam toho napojit? Ještě jednou. Ale tady dolů. Dolů, jo. No jasně. Budu zatím dodělat ten tady řezač, to řezák. Takže asi takhle. A kam to pojede? No asi, já bych to obtočil tady do té strany. Tady k tomu. Oh, Snap.
tam ty, já ty skládám, že jsi sundal všechny ty motory, co to drželi. No, ze strany, ano. Ty, jo, to jsi šikovný. Nebo já to tam, já to opravím. Dobře, a proč to vedeme tady takhle ze spoda, když se to dá vyjíst ještě tady ze spoda? Pokud myslíš, že nemáš lepší lokaci pro to, tak prosím. Mám, no, akorát nevím, kam to má jet ještě furt. Do toho středního kanta je do jakýkoliv. A ten je, jo, to je tady ten, tady, že? Tady a tady veprostřed, ty tři, ale tam jediný tady vlevo, tady vpravo a tam uprostřed, že jo? Přesně tak, jenže uprostřed se tam ne... Tam se dostanu, přesně tak. Co bude dělat Sherlocku? To já nevím, vocne. To se popřetí v kamionchodem. Ti tak mám říkat? Ne, nejsem, jako, kdybychom začínali, tak si asi nechám dát přezdívku Watson, protože se mi to líbí. Jseš doktor? Jo, tak takhle to nepůjde. No, těžko říct. Pokud budeš nějaký chirurgický zákroky jako doktorskou práci, tak jo. No, tak děláme precizní chirurgii, že na té lodi teďka. Dá se to tak nazvat. Právě to. Hlavně, jako, ať se nás nikdo nejímá na plastickou chirurgii, ale tak to zvládneme to. Tak něco zvětšit, zmenšit, ufiknout, přidělat, asi zvládnem. Dopadneš jak všechny ty psychopati z Bioshocku to? Bioshock. Si pamatuju do teďka to, když jsem jako malý hrál Resident Evil, ale to... jsem byl docela velký vykuk, ale... ale hrál jsem Resident Evil a tam vždycky bylo to intro, to se mi vždycky strašně líbilo, jak to tam řekl, že jo. Tam nebyl, to si zapnul, vždycky si dal start. A to hra vždycky Resident Evil, to bylo tak skvělý. Malá technická, ta trubka... Cože neprojde za technickou, nyní pane, čísta pady je tady, to je v pořádku. Když... ne, dobrý, asi... No, uvidíme, až se s tím musím poradit. Ty se nebojte, to je v pořádku, jestli to neprojde technicky. Můžeš tam předat ty tresky, než tě zabiju. No, pracuju na tom, já se furt zapomínám, co potřebuju, takže se na to podívám teďka a hned ti řeknu. Ocelový pláty, stačí, dobrý, kut. Super. Ocelový pláty, mám. Tak jak to, že to nemůžu dát? Jo, já vím, proč to nemůžu dát. Furt ujíždí ta loď. Já vím. Počkej, tak já do ní ťuknu. Ne, to radši nedělej, to nedělej. No, už se, jo, ona jede tam. Jaký zbrzdím jenom. Jo, super. No, dobrý. Běž prostě, radši udělej ty motory a ty to budeš těžší. Tak do toho budeš ťukat 100 let a už budeš muset mít dvakrát ty motory udělané. Zastav se, bídný tvore. Se líbí, jak já se před ním postavím, protože to čekám, že se zastaví, ona se jenom obtočí kolem mě a pokračuje dál v cestě. To... No, jasně. Já bych tam docela rád dal ty motory, ale víš, tady je trošku problém s tím, že mě to tam nenechá dát ty motory z nějakého důvodu. Tak to zkus položit, tam on ti to řekne proč. Jestli... Potřebuješ malá ocel... A problém je vyřešen. To jo, děkuji, pocne. Nemáš zač. Jamesy? Jamesy? Říkáš James, to. Já si to říkám nějaký reklamě, teď nevím na co, anebo ani říkat na jakou, protože... No, copyright a navíc nám neplatí za to, takže... Přesně. Ne, spíš ten copyright hlavně. A mohl by nám za to platit. Tak nevím, jestli to je znát, ale investovali jsme celkem slušnou raketu do vylepšení Audia. V těch ty videích. Jsi investoval docela slušnou raketu. No, to by to taky čeká, neboj. Já vím. To je otázka času. Právě. Musel jsem darovat jednu ledvinu za to. Až tak moc se obětoval. Ježišmarja to. Ne, dobře, to zase ne. Tak dvě. No, ledvinu a plíce. Zlepíš třeba, ale to nikomu nevadí. To nikomu nikdy nevadilo. Vlastně vadí, když dělá problémy, ale nikomu nevadí to. No, slepíš třeba prej pomáhá něco s imunitou dělat, nevím co. No. To už se taky nepomáhá. Prej. Něco. Prej. To je svářečka, až bychom ji rozebrali? Co prosím, ne. Rozbírání a... Ne. A. Jo takhle, v lodi myslíš. No jasně. Tam je spousta nářadí, rozebrali už tak všechno. Tam jsou přebyteční, jak jsi umřel, já to sbíral. To naházali jsme to. Jo, akorát já tady mám... docela problémy, já totiž úplně... Co v tom nevyznám, ale už asi dobrý. Jo. Ta loď furt jede a já furt netuším. Jo, aha, už vím. Rozbírá to, ne? Jo, rozbírám, musíš teda do toho...
Do rozebírání to přepnout ten režim a dát tam ten nástroj. Doufám, že to nerozbere z inventáře ty věci. To ne, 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 to bude jenom z interního inventáře. Čili z lodě. Jo, hotovo, dobrý. Asi, doufám. Skvělá pacháce. Jo, děkuji. No. Ty hrál furt samý takový to hymny úplně oslavný. No mě to je takový. Jí housle takový pomalý, to je depresivní. Jak to vypadá s těma tryskama, jenom že tam už nám povedlo to docela jako. Už to bude, už to bude, už to bude. Super. Já tak nerad stavím ty transportní trubky, oni jsou hrozně náročné na suroviny. Bo, no, to jako, nejsou, ale jak jich je hodně, tak je to takový. Kam víte ve vesmíru? No. Dveře jsou tamhle. Oh, wait. My připomínám, že výtlyho z toho, z portálu. Jo? No, jasný. Ještě potřeboval bys každý dvě vteřiny zval space, tak. Space, space, space. Space, space. Co jsi potřeboval? Co jsi zapomněl? Kostruční součástky. Taky úplně. To nejsou žádný kostruční součástky, jo? Vůbec ani jedna. No tak dej nějaký vyrobit. A motor? Je tady motor? A motor taky už ne. Motor? Ale ne. Počkej, sleduj, sleduj. A udělám magii, jo? Černá. Bam, máš tam motor. Napřej se, jak se to povedlo. Jo, to je furt málo. Jenom 5. Když jsme máloč stojí? Perfektní. Wow. Co to je? Air? Jo, to je ARC, já jsem rozuměl Air. ARC Reactor Component. Ježišmarja, to je právě šíleně. Nechci vědět, co to dělá. Co pak chci spravit? To je takový ten evil smích tvůj. Můj, ale. Jsem takový docela takový zajímavý zjištění a přišel jsem na to, že ta loď nemá žádný gyroskopy, proto se furt tak točila divoce. Výborně. Blípu, blípu. Eureka, jak se říká. Eureka, přesně. No tak to bychom říkali, kdyby se nám to povedlo, že jo? No, počkej. Už máme docela, jako docela dost málo... docela dost. Už máme málo železných ingotů. Docela dost málo. Už máme jenom 3400. Natěžíme nějaký to, vezmeme atlasy a natěžíme s ním nějaký železo. No, takže na asteroidy pod náma myslím, že je spousta. Na konstrukční součástku je potřeba 300 toho. No, to je všechno sice hezký, mně se to strašně líbí, o čem mluvíš, ačkoliv jsem to nevnímal, ale... Ale. Si tam srandu. Ale potřebuju součástky do gyroskopu, jinak se tady to nikdo nezastaví a přijde na tu loď. Potřebuju dva motory a tři počítače. Stačí ty dva motory by měly stačit. Dva motory a počítače. Tři počítače. Dobře, tak hned to bude. Dobře, děkuji, děkuji. Přineste to do mého pokoje, Jamesy. Co říkáš? Kam přineste to do mého pokoje, Jamesy. Dobře, a co, přijete si čálek čaj? Ano, jistě. Dobře. A můžu vám do toho plivnout? Nenápadně? Snížím vám za to plat. No. A když si to nevšimnete? Tak vám nechám stít. Tak nesvítíte stejně. Takže vám do toho plivnu. Tá, výborně. Už se to nese? Jsi zvonetěk. Pane Jamesy, máte tady. Objednáno do nášku. No taky jde do toho gyroskopu. Jo, já jsem si říkal, kam se tady má vyhodit, aby mi to nespadlo. Ne, někam. Tady, tady. Tady, tady. Tam stoč. Je to tam. Výborně, ještě jsem zakrůj takhle doleva, doprava, no a už to je. Už to je to funkční. Co tam? Nemáš vylepšený, počkej, stoj. Jo, ty dáš blíž, dobrý, tak běž. No, já jenom dám blíž, to je strašně daleko. Nezapínej ty zadní motory, nebo rozšrotuješ jak tu malou, tak tu velkou. Běžej, nebo? Ne, dobrý, nic. Neběží, no to už by se tam vypálilo, to je moto. Já jsem přibližen k tomu. To v podstatě jenom foukneš na to tlačítko dopředu. A to se rozpadne na kousky, jak rychle vystřelíte. No a je to. Akorát potřebuji ještě jeden vrchní motor tady dodělat. Jenom tak rychlý dotaz, nemá novou texturu, teda nový model, ten gyroskop? Je to možný, oni říkali, že postupně... Ale jenom lehce, ne, to není furt tam ten extra polygonový, co tam mají v plánu dát. Ne, ne, to oni říkali, že postupně vlastně každým updatem, že jako takovým čurkem budou vypouštět nový model. Jo, super. Tak, já budu dodělat ten vrchní motor, ať je trošku flexibilní tohle, tak. Super. Jako když udělám tady ty potrubí tvoje. Super, skvělá práce. Já bych potřeboval když tak potom, jestli bychom ještě jeden gyroskop tam dali, ten jeden asi bude málo to. Určitě, tak se ho tam připrav. Dobře, tak já to fiknu tady vzadu.
Brm brm. Neznáš písničku? Brm brm. Mik 21 myslím. Jo, brm brm. A teďka nám YouTube oficiálně zabanovalo video. Pup! Copyright to claim strike to. To by mě zajímalo, jestli někdo zpívá tak dobrý covery, že to ten YouTube zablokuje jako to. Jo, taky, no ono se stalo kolikrát, ten jejich copyright systém není zrovna. No já nemůžu říkat asi co, tady možná zabanovat. Není úplně dobrý. Není to vončo úplně, protože už se stalo, že lidem dokonce dali copyright claim na jejich vlastní písničky, co složili. Fakt? Jo. Počkejte, je to nepoje, to nám bohoří. Au. Nevadí? Tak to dobrý teda, to dobrý. Jsi připál u toho motoru. Ne, že by mě by to odpálilo tu trubku, tak musím trošku tady s tím zakloubovat. No, dobře. Mašek to kanalizace tamto. No, krát. Ji nebudu stavět, jak ji stavěli v Praze, že dej, nebo, no myslím, že v Praze to bylo. Že dej to potrubí na vodu, dej pod trubky na splašky. Jo, to byl skvělý počin, to. To jako, jestli to dělali nějaký architekti z vejšky, tak nevím, co je tam učejte. Asi vidíme, jak kvalitu školství tady. Tak nevím, co bych na to nějak řekl. No samozřejmě, že to dělá chytky z vejšky. To navrhujou. Jak to může někdo navrhnout, bože. Ne, to nemá smysl řešit. To jsme řešili celý díl. Právě, to bychom měli takový hodně filozofický díl nakonec. Přesně tak. Nakonec by to začali bychom ukázat, a skončili jsme užívat to brouka, takže. No, říká se, o hmyzu se říká, že prý nemají žádný nervy, jakože nebolest. To je výborný, to. To jo, to když se teda pářejí ty pavouci, tak asi je to nebolíš nevšakujeme. No právě jsem si říkal, tak nějaký, myslím, ty kudlanky, ne, že ho, nebo pavouci, nebo nějaký hmyz prostě po styku tomu partnerovi ukousne přirozeně. Styku. Přesně tak, já jsem si říkal, jestli právě ho to bolí, ale teď asi ne, no tak. On to možná nepřežije okamžitě, víš, že mu to dá šok nějaký jeho vytuch. No nějak, myslím, že ty ne, trubec, nebo prostě... No prostě nějaký hmyz, tak. Nějaký hmyz po tom styku, jakmile dokoná jakoby tu potřebu, dá se říct, tak exploduje určitá část těla a umře okamžitě, takže... Exploduje určitá část těla, to. On si užije jenom jednou a konec. To. Ty jsi mají nějaký filozofie, tak nevím, jestli na tě filozofiou. No takhle, jestli mají oni filozofii, tak filozofujou nad tím, že nemůžou nikdy podvádět, to. No, to rozhodně, to se ani nevyzkouší. Taková věrnost nade všech. Až za hrob. Doslova. Tady to platí stonásobně. Nicméně, já myslím, že jsme udělali pěkný krok, bohužel jsme se k té červený lidi opět nedostali. Potřebuji počítače. Počítače, no to máš hlubý. Už tě stavím. Sasky, výborně, jsi skvělý. Všechny součástky teďka si dělám, tak mi vezmeš, jo. Kšc. Jsou rád. Neboj, já tě vrátím. A motory. Motory nepotřebuju, ale... Já potřebuji motory. Ještě potřebuji 3 počítače. Jak možná mi zbyly nějaký konstruční součástky, takže tě rád daruju. Jo. Jedna. Z těch 5. No, hele, počítače někdo tady nechal. No, jsem se chtěl vzít. Já ti 3 vrátím z toho, protože 3 potřebuju. Tak mi šoupni do toho. Ne, vlastně nepotřebuju, myslím. Možná. Ne, dobrý, já mám. Tak už nic. Tak dobrý. Ale je to přemodulovaný mimochodem ten gyroskop, tak to nevypadal předtím. Lehce, ale není to ten úplně ten extra brutální high. Štěvně ukazovali to, na to bys potřeboval nějaký to, já nevím co to. Počítač s totálně startitism na max to. No, jestli jsem našel to video, nebo ten obrázek, tak jste to mohli vidět v nějaký části toho videa, to tam zkusím hodit. Prostě to nemusel hledat, ale jestli jsem to nenašel, tak se omlouvám, ale nebude to tady nikde vidět. A co s tím děláš za figla? To je zvláštní. Počkej, nestačil by sem na ten transportér? Kam? Sem, kamkoliv. Sem. Ne, to je zbytečný, já tam hodím prostě trubku, už tam bude další to. To je dobrý? Tak to má další místo na něco ještě. Nevím, můžu začít pracovat s tím, to. Jak to myslíš? No, že bych ho zatím zapřáhl, to. Počkat, wow, to nedělej. Teď mi něco došlo, jak se pak dostane do toho nákladního prostoru. Aha. Jo, takže ne. Tady to ne. Dobrý, tak mám připravenou... Co jsem se kvára?
Ne, taky, to je autosave. Autosave opět. Takže mám připravenou trubku na něco, kdyby náhodou. Bude tam tako čovat chvilku. Já myslím, že to je pěkně půjčené, no. Počkej, tak já bych se rád ještě podíval, teda než to ukončíme. Tak bych se rád mrknul na to, jak to jede v akci, tady to. Jo, tak strašně někam nahni, protože jakmile fakt dáš Bčko, tak už jsi se vlastně vyboural doslova. Ne, ne, nebo já na to budu dávat pozor, to jo. Takhle svaříš ty rychle, jo? A teď koukej ta loď. Tak ty na to nemáš suroviny. Já tam asi nebudu žádný pláty. Jo, pozor, já bych tě zabil to. Jo, tam nejsou pláty v tom, no to jo. Asi nemáme nějaký poruce, že jo? Ne. A nechci hřát i dopředu to, toho Lenegear? Ne, to není dobrý nápad v multiplayeru. Ty víš, co dělat Lenegear v multiplayeru. Jo, to je pravda. To je v podstatě, jak kdybys tam přilepil sem text na tu loď. Já to tady mám nějak rozbindovaný než ty, já ty mám vlastně jenom takový... No, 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 já jsem si to musel přebindovat, já jsem to odstranil všechno z těch bindů a nabindoval jsem tam jenom ten řezák a ten svářeč. Jo, to je on-off, že jo, on-off. My chodem, my furt hledáme komponenty, podíval ses někdy na kladově prostě do té lodi, tam je spousta motorů a všeho možného. Jaký lodi? Do tady, ve který sedíš. Jo, má to hodně? Jo, tam je to hodně, to. To super, to jo. Je, to řeže tak rychle a sváří, tak to je skvělý. A víš, co je výhoda, že vlastně ty, když budeš řezat, tak to hnedka jde do toho a hned to můžeš použít, no, to sváření. To je perfektní. Je? Čekovný kubík. Pozor, ale nenaborej s tím hlavně, jako já mám. Jo. Ale to by se nemělo stát díky ty rychlosti, teďka to mají, to. To a hlavně tam můžeš přidat ty rover, ty... Víš co, ty bláznice. Mhm. Ty kolačka, no, prostě. To je fofer, to jo. No, je to hodně rychlý, oproti tý svařice to je hodně rychlý. Pokud, že jdou dva na jednou. No to bude tři, až 3x3, myslím, když se trefíš dobře, to. Nebo snad 3 jakoby za sebou to vezme na jedno. Jo, jo. Dobrý, potřebuješ teda ještě něco tady udělat? No, já myslím, že už je kompletní. No tak super, tak jsme teda dodělali, nebo skoro dodělali, ještě bych tam nějaký design, že si tam vymyslíme, tak tady s tím, ale bych to nechal takhle, město, zaprý se mi to líbí, jak je to otevřený. Protože to má obrovskou výhodu, že tam je přístup okamžitě a dá se to upravovat dle potřeby hned, že se nemusí sundávat nějaký pláž. Právě, s tím bych měl takový plány do budoucna, že jsem postavil víc takových lodí a měli je naskinovaný. A pak měli různě jenom jakoby skeny těch lodí s různýma nástrojema, ty bys jenom dal tu loď tam bez toho nástroje a jenom bys vybral ten, že jo, ten blueprint přímo s tím nástrojem určitě, jenom bys to tam navařil na toho. To. Jasně. To je super. Trv se mezi ty boky, když to sváříš. No, to asi než došel. Došlo šťáva. Já mám. Super. Tak já se s vámi pomalu rozloučím a děkuji, že jste dívali tady na to video. Doufám, že se vám líbilo, můžete to opět ohodnotit palcem nahoru, jsme za všechny palce strašně rádi. Protože pokud třeba se stydíte nebo nechcete to vyjádřit komentářem, že se vám naše videa líbí. Vaše můžu taky samozřejmě. Kolik to potřebuje, to jo, nevím to. 25! Oh. To je drahé, to. To je. No, ježiš, já umřu za chvíli. Takže tak těm palcům. Pokud byste chtěli dát palec dolů, tak bychom byli rádi, proč. Pokud to dáváte tak z rozmaru, tak... Proč ne? I know. Asi to je tak můj názor na to, protože na to nemám co jiného říct. Právě. Dívejte se i na naše další videa, co točíme, a abych na to nezapomněl, bych se na to mal zapomněl, teď jsem se na to vzpomněl, tak. Tak se nám, no, nemůžu říct blíže prázdniny, už nám začaly prázdniny. Je začátek července, pravděpodobně 2. nebo 3. teďka, pokud se na to díváte hnedka po vydání. A s tím byl celý problém, nebudeme moc stíhat vydávat videa. Jako jsme vydávali teďka, což bylo zhruba, jsme se snažili vydat jedno video každý den od pondělí do pátku. To nikdy nám to nevyšlo, občas nevyšlo video jeden den v tom týdnu, ale většinou jsme se snažili do pondělí až pátek, aby fakt bylo jedno video. Teďka to tak nebylo, v úterý tuším jsme vydali, jo, v úterý jsme vydali dvě videa naraz, protože jsme, nebo ve středu, v úterý. Jo, protože jsme v pondělí nevyšlo nic a v pátek myslím, že nevyšlo žádný herní video. Nebo jakoby let's play vyšel jenom ten JDGT, ten talk, tak. To byla taková náhrada za to, že jsme vydali dneska, nebo teda dneska, v úterý, ty dvě videa. Takže tak, o prázdninách teda nečekej ty pravidelné dávky těch videí, budeme se to snažit točit, jakmile to půjde v nějakém volném čase. Jakmile máme hodinu až dvě volno, tak prostě okamžitě točíme a pak
Je problém to samozřejmě sestříhat, no to stříhání trvá podstatně díl, o hodně díl než, než... Právě, to je proces na klidně několik hodin, tak. No, my se to teda snažíme točit tak, aby to, se to nemuselo stříhat, jinak ve videu už nebude dělat nic, jo, takže to jsou už taky informace, takže se to klidně už teďka zavřete, pokud vás tady to nezajímá, prostě sledujete náš kanál a občas to klidně teď můžete už fakt zavřít. A pro ty, co jste teďka tady zůstali, tak teda videa nebudou vycházet teda každý den. Bude to fakt jenom někdy, já nemůžu garantovat, kolik videí v týdnu vyjde. On může, nemusí být žádný, což doufám, že se to snad nikdy nestane. A může být jenom jedno třeba za týden. Já doufám, že to tak nebude. Uvidíme, jak to bude. Buďte trpěliví, já věřím, že všichni tak nějak jedete někam na dovolenou, na tábory, k přítelkyni, přítelům, k babičce, k dědovi, ke strýdovi, teď k mámě, táto, já nevím kam všude. Nebo prostě budete pařit třeba, nebudete se dívat na videa, to je jedno. Tak z toho důvodu to nás taky pochopíte, my taky máme teďka nějaký programy a plány a bohužel prostě se to nedá skloubit. Ohledně streamu to nedopadlo, já se za to strašně omlouvám, že nebylo teďka nějak moc info, moc jsme to nestíhali. Všechno info je na Facebooku, nebo respektive info. Pokud máte nějaký dotazy, tak nám napište na Facebooku a, nebo na maila. Nejlepší bude e-mail, tam vám odpovíme okamžitě na Facebooku, vám odpovíme s prodlevou. No, zhruba do 24 hodin. Na tom mailu vám odpovíme zhruba do 12 hodin, takže to je docela znát, myslím. Mhm. A asi tak, já nevím, co bych ještě víc asi dodal. Myslím, že není už co dodat, že jste no, tak shrnul všechno. No, jinak teda k tomu streamu, tak to nevyšlo, jsme to zkoušeli a nebylo to špatný, ale my potřebujeme ještě se trošku otrkat přece, ty let's play děláme fakt jenom chvilinku. Taky ty technický potíže na mý straně pomohly, to jo. No, taky právě Kuba má na celkem technické potíže, ale uvidíme, jestli se to nějak dobarví a věřím, že tady ten rok ještě uděláme určitě nějaký stream, tomu věřím, že určitě jo, protože je teprve červenec, mám před sebou ještě několik měsíců, takže by to mělo být v pohodě, ale nevím fakt kdy, z toho se moc omlouvám. No asi tak, já jsem to protáhl o 10 minut, než jsem chtěl, že mám 40 minutový videa, takže, oh my bože, ježiš, oh my bože. Tortuga jsem oficiálně přejmenovala na Tortura. Si dělám srandu, to je. Ale je pěkná to, akorát má ještě pár mok, který musíme vyladit. Tak. Určitě to ještě doladíme. Tak jo, jen děkuju za sledování a u dalšího videa zase ahoj. Za mě taky zatím ahoj.